nějakou mega hudbičku, protože teďka tady máme legendu, tak jsem zvědavý, co padne. 3, 2, 1, teď úžasná animace, která rotuje, máme tady dokonce dvě legendy, bude na výběr. A jelikož jsem žebrák nejznámější, dlouho jsem si neřekl o nějaké pěkné lajčíky, co je na to? Dámy a pánové, když jsem vás naposledy takhle já poprosil tím, že jsem mluvil o lajky, tak jste dali 8500 lajků. Slíbil jsem vám, že vám natočím video. Sliby dodržuji. Video se zpracovává, video bude, ještě přes prázdně nebude, slibuju vám to, protože já sliby dodržuji. Zkuste u tohle videa dát alespoň 3 nebo 4 tisíce lajků, já vám věřím. Zkuste to tam nakopat, jste nejlepší. Dejte to tam, o tohle je žebráctví, my jdem na video. Tohle video má zase týden zpoždění, ale sezóna skončila. Zdravím všechny, moje jméno Yogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další Royalko a tentokrát je tady další otvíračka. Dámy a pánové, skončila sezóna, moje nejvyšší pohárky byly 4341 a skončil jsem na 4277 pohárech, což si myslím, že není tak špatný na to, že celou tu sezónu jsem se udržoval na nějakých 4000, 4100, někdy i na 3800 nebo 900. Opravdu měl jsem se hodně špatně. Tohle byla jedna z nejhorších sezon za posledních několik sezon, ok? Tadyhle stá, ale na konci jsem si to napravil, poslední asi dva dny jsem prostě Royalku jel jak blázen, abych to nějak tak dohnal, takže jsem to dohnal na Challenger 2, takže alespoň tu draft česku z Challenger 2 dostanu, to jsem spokojený. No a možná trošku rýmu, za to se omlouvám, ale prostě musím točit v jakýkoliv situaci, ať ty prázdninách taky doženu. A jdem si otevřít draft čestku. Minulá draft čestka, tak tam mi nepadlo nic, tohle je třetí draft čestka od Supercellu, kterou teďka dostáváme. V té první mi padla, mám pocit, Banditka nebo Graveyard, v té druhé mi nepadla žádná legenda a tu třetí tady teďka máme připravenou. Jdu ji otevřít, nebudem to dál okecávat a uvidíme, co dostanu. 3100 goldů, 60 betů nebo 60 Royal Giantů, jelikož bety vůbec nehraju, ale jakože fakt vůbec. Jelikož Royal Gianta mám možnost potom dát na 12. Je to doufám 12, jo, na 12. Jako ne, že bych ho hrál, ale teď se nekoukejte, já tam jo něco úplně odkliknu, jo. Ježíš Kriste! Já odťukl Royal Gianta. No tak, ty jo. Tak jdem radši dál, no. 75x heal, anebo 75x bomb towerka. Jelikož bomb towerku nehraju, jakože fakt vůbec, naposledy jsem jí hrál s nějakým Hogrider deckem, možná tak půl roku zpátky, to ještě když jsem byl možná level 9-10, já fakt nevím. Prostě bomb towerku vůbec nehraju. Tak si ji nevezmu, vezmu si heal spell, který je ještě relativně novej. A díky tomuhle výběru může jít téměř na 8. level, což už je skoro hratelný v mý aréně. Yes! Ty vole! Jo, já jsem to ani nějak nepočítal. Vyšlo to, dámy a pánové, vyšlo to jako prase! Jo. Tomuhle se říká radost, dámy a pánové, teď to tam pořádně hypneme, protože je tady legenda. Teďka, 15x Baby Dragon nebo 15x Golem. Úplně stejnou možnost jsem dostal i při minulý draft česce. I minule jsem si vybral Gianta, Golema. Baby Draka sem tam si zahraju. Ale Golema chci mít opravdu hodně na šestce, takže si vezmu Golema. A dámy a pánové, Ogi, teď prosím tě, ty tamhle Ogi do budoucnosti, ty, když to teďka stříháš tohle video, pust tam nějakou mega hudbičku, protože teďka tady máme legendu, tak jsem zvědavý, co padne. 3, 2, 1, teď úžasná animace, která rotuje, máme tady dokonce dvě legendy, bude na výběr, pane bože! Co tam máme? Oh yes! Oh yes! Oh yes! Je to těžký výběr, je to těžký výběr. Dámy a páni, já jsem hrával lava decky, jak jistě víte. Hrával jsem je pořád. Jsou to tak měsíc, dva, kdy jsem každou chvíli hrál lava deck. Vlastně jsem ani nehrál, neuměl hrát s něčím jiným. Ne, že bych to teďka uměl, ale snažím se s tím nějak jako smířit, že lava decky už hrát nechci. Ale lávu jsem chtěl strašně moc dát na trojku. Úplně hrozně moc. Snažil jsem se jí sbírat, i v shopu jsem jí snad kupoval. A teď je tady i Banditka. Banditka je v tuhle chvíli ve hře. Na tom líp.
byla dokonce buffnutá nedávno a jako láva decky jsou teďka hrozně vystřelený ze hry, takže já nevím. Vždycky jsem chtěl lávu, ale banditka je prostě taková už lepší. Já jsem si ji fakt vzal, já jsem si vzal banditku, takže už jenom dvě banditky a banditka půjde na trojku. Tak doufám, že to nějak rozumně padne. Tohle byla, dámy a pánové, draft čestka, která byla velmi úspěšná. Já jsem v klanu slíbil, že budu natáčet, takže jak už je zvykem, napíšu ať pozdraví do videa. Potom je nebudu číst, jenom to zase projedu, to už pak pár videů jsme na to takhle zvyklí. Co můžu requestnout? Ještě nedávno jsem requestoval netopíry, ono to zní asi líp než bety. Jo, jako jak se to tady počešťuju, lepší je netopíři asi. Royal Janta rozhodně ne, komonky asi nebudu requestovat, rare karty musím requestovat, co jiného bych requestoval. A poslední dobou requestuju 3 muškety, protože proč ne? Proč je nemít na levelu 9, že? Jako žádný problém. Už to tady lítá, zdraví tyhle dva týpci, čistě nebudu. Podíváme se na... sakra, sakra. Podíváme se, mám tady nějakou otvíračku, věřte nebo nevěřte, ale opravdu tady něco málo mám. 2 free čestky, úžasné čestky, opravdu je to fakt skvělý. Teď jsem se tady motal do věd, jak... Petráček. Ne, já si nebudu takhle dělat srandu, jo, ale chápeme se. Ale ne, Supercell, to si ze mě děláš srandu. Special offer, reward, 750 korun. Chtějí po mně 750 korun, abych si koupil draft čestku. A dostanu k tomu i, OK, dostanu 100 000 goldů, k tomu dostanu draft čestku z Ultimate Championa, což je tadyhle, to Ultimate Champion, což je draft čestka, ve který je potvrzených 50 epiků, 250 rare karet, 500 common karet a 9,5 až 10,5 tisíc goldů. To je hezký. Dokonce mi v tomhle tom potvrdili i legendu, jako abych byl spokojený, jo. Ale... Proč? Proč 750 korun? Pane bože, já to nemyslím špatně. Ale jsme děti. I já jsem dítě, i vy jste pravděpodobně děti, co na to koukáte. Supercell, proč z nás taháš takový peníze? Sakra, kdo má 750 korun jen tak na vyhození do hry? Já ne. Fakt ne. Nemám. A nebo já alespoň nechci dávat. OK. Nebudu si to kupovat. I přesto, že jsem zaprodaný youtuber. Jestli se tomu teda dá tak říkat. Nebudu to kupovat. Fakt, že ne. Máme tady nějaký takovýhle deck, s tím jste, mám pocit, mohli vidět minulý videjko, jestli se nepletu, myslím si, že nějak tak to bylo. S ním hrát nebudu, zdraví zase pár lidí. Ale další věc, která nás dneska zajímá, je z 2v2 challenge na Facebooku, fanpage jsem posílal obrázek, že jsem dal 9 výher. Kdo nemáte like na Facebookový fanpage, tak tam koukněte na ten like, teď vám tady vyskočilo, jak se to tam jmenuje, máte dokonce i odkaz v popisku, tak tam nezapomeňte dejít, šlehněte tam ten like, brzo tam bude 3000 lajků, tak ať vás tam aspoň těch pár tisíc, tak tam běžte ten like prostě kopnout, jo? Tak, byla 2v2 challenge, dal jsem 9 výher, 2 prohry, ale věřte tomu nebo ne, začínal jsem na, mám pocit, 1 výhře a 2 prohrách. Nebo 1 výhře a 1 prohře a nakonec jsem to teda dotáhl až na tu 9, což jsem spokojený. Máme tady teda 2 čestky, ta jedna je úplně o ničem, je to z 2v2 challenge a potom je tady Magical Chesta, ta už o ničem není, tam je taky šance na legendu, takže uvidíme, jestli tam něco padne. Nemá to asi cenu dál prodlužovat, nic jiného tady nemám, dám si otevřít gold čestku, i když je úplně o ničem, nemám jí rád a jdem se podívat. Nemůžu začít tou horší čestkou, i když bych rád začal, musím otevřít Magical Chestu jako první. Tak doufám, že se bude dařit. Magical Chesta, dámy a pánové, 1200 goldů. 6 Ice Spiritek, 11 Goblin Gangů, 18 Minion Horde, 3 Mega Minioni, 60 Spear Goblinů, 21 raketek a nějaký ten Epic a 4 Free Spelly. Byla to Magical čestka téměř zadarmo, takže si nestěžuju, že tam nepadla legenda. Legendu jsme dostali z draft čestky, já jsem spokojený. No a pak je tady takováhle ubohá čestka, 1100 goldů a 50 kartiček, takže úplně nic. 14 betů, 15 zepů, 16 Royal Giantů a 5 Dart Goblinů. Jak vidíte, je úplně o ničem. No a jak tohle video ještě natáhnout? Já kdybych teďka chtěl, tak tohle video udělám na 10.01. Nepotřeboval jsem to tady zakecávat, prostě jsem mluvil a otevíral bedničky, OK? Ale teď bych vám to tady mohl natáhnout outrem. Ale já nechci dělat videa 10.01, OK? Všichni víme můj záměr. Vy ale víte
A já vím, že máte rádi alespoň 15 až 20 minutový videa, takže proč si nedát ještě nějaký zajímavý útoky? Podíváme se, jaký decky tady mám. A když dneska padla ta banditka, tak proč si nedat nějaký deck, ve kterém je? Takže máme čerstvě 4000 pohárku po sezóně, dáme si battle normálně tady v bitvě, jo, v ranku, nebo jak se tomu říká, sakra, nevím. Challenger jednička, jsem zase zpátky a uvidíme, co z toho dokážeme udělat. Nemám na začátku kolektor, to mě docela mezi fandí jeden člověk, pošleme battlerem, on poslal Giant Skelly na druhou stranu, připravíme Zep na nějakou skarmy nebo na nějakou takovouhle blbost. Battlerem na towerce, díky Zepu, kdybych ho tam nedal, tak tam nedoletí, opravdu, věřte mi. A teď se nějak postarat o tohle. OK. Bylo to takový strašně zvláštní, jak jsem to tady rozdělil. Hrozně hektický, abych to uvedl na pravou míru. Ale přežil jsem. A mušketa si ještě na levý taverce dal ve vrány, takže jako proč ne? Tohle je docela úspěšný. S kolektorem bych teďka úplně nezačínal, protože nevím, jestli na tom nejsem elixírem hůř než on. Vypadá to, že jsem. Protože on poslal mušketu a už je určitě zase plnej. Takže banditku dozadu. Oh shit. Ice Golema. Ten umře, tady to zepneme ještě to Elektrovizardem, který jsem doufal, že přežije všechno, nepřežil. Banditka Dash. Dash jako Dash, psaný, jo, ono. V té češtině je to strašně zvláštně popsatelný. Battlerem, který se tady rozprskne. A barbaři se ještě zachrání tady towerku pravou mojí milovanou. Klid, ještě, že ten labor nebyl první, protože kdyby byl Giant Skeleton pod tím, tak to asi nepřežiju. Úžasný distrek. Mimo bombu Giant Skellyho a ještě se Lumberjack nedotkl towerky. Super. S kolektorem už teďka asi nemá cenu ani začínat, protože zbývá minuta 15 do konce bitvy. Takže nevím, co mám teďka jet. Splitnu muškety, ale on položí Giant Skellyho a bude to v prdeli. Dobrý. Mušketa to snad zvládne s plus towerkou. Jeho Poison mě vůbec nepotěšil, protože ty mušky jsou skoro mrtvý, takže půjdu na druhou stranu. Vím, že přihodí Giant Skellyho. Ale ne, Battlerem nepřežil, do prčic. Ale to je škoda. Banditka se tomu určitě vyhne, ale Elektrovizard a mušketa, rest in peace. Jak jsem říkal, Banditka si ještě stihla dát dva hity na towerku? Proč ne? Proč ne, dámy a pánové? Já si nestěžuju, Lumber si snad nestihl dát ránu, Poison z jeho strany stihne určitě ještě Giant Skellyho, nestihnul, muškety na towerce, banditka se blíží k towerce úžasnou rychlostí a stihla to. 12 vteřin do konce, 10 vteřin do konce, tohle to vypadá docela slibně. Tenhle ten deck se mi líbí. Nejhorší je, že nepomůže Ice Golem ani Zep, aby zabili tu hordu, ale asi teďko pomohlo, tak nevím, co se tam stalo předtím. Well played, thanks, good game, well played a Ogiho angličtina, úžasné. Silver čestka, nějaký Justin mě tady zve do hry 2v2 ještě s Nightwitchkou, ale teďka opravdu nepůjdu. Mimochodem, jak tak koukám, tak mám zase přehled ve všem. Opět jsem to zjistil brzo, ale vidím, že zbývá 27 dní a 20 hodin do konce 2v2. To vypadá, že 2v2 poběží celý červenec, to je zajímavé. Juste, tebe si s tebou teďka nepůjdu 2v2, tohle video není od toho, ale ještě si dám jeden etek, alespoň ještě jeden, možná ještě dva, uvidíme, jak se bude dařit s tímhle s tím deckem, protože ten deck se mi sakra líbí. Tentokrát začínáme s kolektorem, což je pozitivní zpráva, takže ho zkusím takhle vystrčit mezi towerky, protože tohle je, říká se tomu anti-raket placement, OK, teďka jsem to vymyslel, jestli vás to zajímá. Je to postavený tak, aby to nemohla trefit raketka. A raketka to opravdu, raketka to trefí, ale netrefí u toho towerku, protože kdybych to dal takhle dozadu, jak se to běžně dává za ty budovy, tak by to moje towerka úplně nepřežila, nevyhla by se té raketce, OK. Tak ty ice spiritky byly jinak silný. Dámy a pánové, jakmile někdo použije fireballku a v deku máte tři muškety, nemůžete čekat na jinou příležitost. Protože jiná příležitost už ani být nemusí. Jdeme, pojďte. Zničte to, jestli nemá Valkýrku, tak jsme asi vyhráli. Jakože jí mít může, on má barbary. Ha, tak to jsem si pomohl. Aha.
Ale jo, nějakou damage jsme tam dali, ale jo, já jsem spoko. Banditko, pojď, rozdrť tam ty barbary, odporný, jedna ženská na tři chlapy, to není úplně zdravá kombinace, ale ten barbar to dodělá. Nedodělal, yes, žijeme, je to dobrý, je to dobrý. Zkusíme Battlerem Ice Golem, barbary nebude mít, bude mít Inferno, do prdele. No tak to, to není dobrý. Pojďte, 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 hype, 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 na tower C je Battlerem, easy, super. Super, super. Teď jak zastavit tu minion hordu? Stihli to. Ale ne, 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 pryč, pryč. Já vím, že ty goblini šli na smrt, ale kdyby dolítli i ty ice spiritky na towerku, tak... Fire spiritky na towerku, tak by to nebylo dobrý. OK, jsme... Jak se řekne, jaký je opak vedení? Jako když si řekne, jsem ve vedení, tak... Nejsem ve vedení, takhle, ano. Boží. Proč jsem to udělal, když tam má to inferno? Tenhle týpek má oproti mě opravdu silný deck. Jako já nemám šanci v tomhle jeho decku, jo? Jenom tak, aby bylo jasno. Fakt nemám šanci. O, to tam ještě mohl přehodit tu. Jo, on ji tam přihodil až teďka. Jasný, chápu, rozumím. Bomba. Já nedám ani tu jednu towerku, jsem zjistil. On stihne inferno, hajzl, hajzl debilní. Hajzl debilní, já proti němu vůbec nic nemám. Podívejte se na to, jak tady trpím. Hoď si tam toho Grindra, to víš jo. Parchant jeden, podívejte se, já jsem neměl absolutně šanci. On proti mě měl všechno, on měl barbary, on měl minion hordu, on měl inferno, on měl ice spirit, kruci. Fire spiritky. Aha, já jsem dokonce vypadl z Challenger. Z Challenger jedničky. Tak tomu si musím dát ještě jednu rozhodující bitvu. A uvidí se, jestli odejdu naštvaný, anebo spokojený po tomhle videu. Je to level 10, který se vysmívá, což znamená, že bude mít úplně maxnutý karty, dámy a pánové. Battlerem a Ice Golem, uvidíme, co to dokáže. Už jsem myslel, že mě nechává. Dobrý. Zep krásnej, Battlerem na towerce společně s Barbarama. Nightwitchka. Úplně debilně položená, málem umřela, ale neumřela, bohužel. Tohle nějak zvládnu ještě. Tohle zvládnu. Elektrovizard hype. Pojď, postarej se o ty bety. Dobrý, dobrý. Úžasný, úžasný, úžasný. To jsem dobře vykantroval. Furt se směje, to je důležitý. Dement. Postav si ten kolektor, teď máš po towerce. Benditka, goblini, všechno. Benditka se krásně vyhnula logu. Úplně ho prostě plavala, jo, podplavala ho na souši. Úplně jednoduchý. Jen se vysmívej, ty hajzle. Good luck, no konečně normální zpráva, thanks. Good luck, OK, budeme slušný. Postavil jsem si taky kolektor, aby věděl, že není jediný, kdo ho tady ovládá. Podívejte se na to, je to level 10 a má o jeden level vyšší rare kartu než já. Pětkový golem, to se taky jen tak nevidí u level 10. O můj bože. Jak to mám bránit? Jestli má fireballku, což jakože u golem decku, neříkám, že je to běžná věc, ale hraje se to, tak ty tři mušky, ty mi furt, mi fakticky dlouho nepřežil. Ale myslím si, že už by ji použil. Zkusme to, tryhardnem to tady těma mušketama. Má lock. Lock mi ještě tady, lock mě úplně nezastaví. Ale musíme zastavit tohle z toho. Krucidál! To si děláte prdel. Ne! Ten Inferno drak, to si ze mě děláš srandu. A on už si staví další kolektor. Ať si jde do háje s tímhle s tím. Já nemám žádný spell v tomhle deku. Začínám přemýšlet, jestli jsem si ten deck nepostavil sám, proto je tak blbej. Scar me. Get ready. To je hajzl. Dobrý, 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 dobrý. Zapomeň na toho Inferno draka. Zapomeň na to, kamaráde. Zapomeň na to. Teď se postarejte o baby draka. Cože? Kam se to otočili? Kripli. Úžasnej zep. Jakože fakt úžasnej. OK, tohle bychom měli zvládnout. Tohle bychom měli zvládnout. Zkusíme ještě mušky, ty takhle supportneme to tady.
Nějaký crazy support. Oh. Oh. To nebyl úplně dobrý support, ale golem je down, téměř. A mušketa, téměř. Borce. Všechno je tady tak jakože téměř. Já se musím vrátit zpátky do challengeru. Přece nebudu v nějaký 11. aréně, to je pro nooby tohle sto. Já nejsem noob, já jsem profík. Jak je všem známo, že? Dámy a pánové, už století, tady ho snad už ani golem neochrání. Jakože asi ochrání, jo, tak. Whatever. Jdeme, hype. Úžasný zep, který jsem věděl, že ho tam musím hodit. Baby drak opět všechno posral. Battlerem na towerce, banditka přichází na pomoc. V pravou chvíli, banditka na towerce. Téměř všechno na towerce. Přesuneme se na další bitvu. Hograider na sedmičce, to se jen tak nevidí v těchhle končinách. Ty hajzle, co zkoušíš? Fuf, stihla si jenom jednou, dobrý. Tak, trošku se zase vrátíme k tomu komentování. Necháme proběhnout Nighta, co vy na to? Takový olympijský běh. Dobrý, miner v pohodě. Tohle jsem docela zvládnul. Zkusíme battlerem. Co to udělá? To bylo zvláštní, tady ten pohyb. Ale dobrý. Tohle s ta bitva už vypadá trošiličku. Spíš hodně líp vypadá. Uvidíme, zkusíme ho vyprovokovat, jestli nevyhodí fireball nebo raket nebo něco takového. A potom případně zkusíme tři muškety. To je můj plán. OK. Ale ne, já jsem to minul, já jsem chtěl trefit i tu princeznu. Oh, můj bože. Hograider si dal asi tři rány, nebo nějak takhle. O jeden hitpoint se nám teďka liší towerky. Říkám o jeden, takže to nechci změnit. Proč nešel Miner na kolektor? OK, já vím, že ten Miner by si tam dal asi jenom dvě rány, protože je to mezi těma towerkama. Ale i tak by si tam něco dal. Kolektory se musí ničit, dámy a pánové, to si pamatujte, čímkoliv, i kdybyste, neříkám, že kdybyste měli šípy a tě házíte na ten kolektor, jo, zase nebuďte blázni, ale když máte fireballku, tak to prostě na ten kolektor hoďte, trefte i towerku zároveň, že to určitě trefíte, nemyslím si, že by to někdo házel úplně nějak vedle, tentokrát to trefím, tu princezu, easy, princezna down, knight down, dva kolektory máme postavený, on si se vede, ale ještě jsme mu neukázali sílu našich mušketů. Teď ho to bude bolet. Double bandy, dámy a páni. Teďka, jestli nemá fireball, určitě by jí tam hodil, kdyby jí měl. Takže teďka teprve začne ta pravá hra, dámy a páni. Teďka si jdeme pro tři crowny. Teďka se ukazuje ve mně pravý bojovník. Jdeme si pro tři, to už neobráníš, kamaráde. Haló? Wi-Fina, no tak to už bylo takový překvapku. Nakonec, dámy a pánové, otevřeli jsme si truhly, posunuli jsme se i v... Jo, tak jo, kámo. Tak jo. Já jsem spokojený. Věřte tomu nebo ne, ale zrovna jsem myslel na to, že mi dlouho nepadla nějaká dobrá čestka. Dámy a pánové, tohle už si necháme na příště. To už opravdu otvírat nebudu. Já vám moc děkuju, že jste byli součástí tohohle úžasného videa. Já jsem opravdu dneska strašně spokojený. Otevřeli jsme dobrý čestky, padla legenda, zaútočili jsme si, vyhráli jsme, padla giant čestka. Jsme v challengeru. Je to úžasný. Ještě tady náhodou, kdyby někdo zdravil v klanu, tak takhle projedu, protože jsem na svoje členy v klanu hodný.
A jak říkám, já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video, pokud se vám líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem, pokud se vám líbilo, nezapomeňte napsat komentář, pokud se vám líbilo, nezapomeňte přihlásit odběr, mějte se krásně a čau. Ty vole, to byla bomba. To chci dál, tohle.